Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. A tohle video bude takový speciál, protože jsem si pro vás připravila takovou knížku, kde to je taková prostě. A pokud chcete vědět, jestli bude další díl rozbalovačka, tak to bude až příští týden, protože tento týden nemůžu, protože tady nemám ten balík. No to je jedno. A zatím užijte si video a já si jdu pro tu knížku, jo? Takže tohle je ta kniha. Ukážu vám ji takhle. Jmenuje se to Deník Mimoniky. A tuto knížku jsem si půjčila z městské knihovny. Tady je Niky brusly. A Niky to moc nejde. Tak už jsem na straně 166, ale já se ještě musím podívat. Vidíte? No, měla jsem pravdu. A jestli chcete, můžu vám z toho potom něco přečíst. Tak. Já. Vypni to a na to znovu. No, takže. To řeknu. Díky Clares, teď byl nápadům na zapojení Macon do našeho týmu konec. Což znamená, že já a můj potlučený zadek jsme zpátky ve hře. Musím se uchýlit k plánu B, až na to, že žádný nemám. Co mám třeba vyřídit Betty? Chtěl vědět Brandon, no ale to už vám nemusím číst. Ježiš. Takže, počkejte. Tak. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like nebo odběr a ahoj. Ahoj. A ahoj. No promiňte, je něco takového. Jejdo, mi to nejde takhle, tak zatím ahoj.